Dvě pašty. Na horladu. Pojď, jak se perou. To je zápas. Tak, pojď, jak. Dobře, Minka, je tady, koukej, uleničky. Nedej se. Tady je uleničky. Nedej se. No. Už ho pustil. Ej, Minko, to je... Chceš udělat malá? Vždycky jak to sledovala, jo, koukej, že by zasáhla. Jo, koukej, ona tamhle kočka leze z toho. Ze schodu lezou na tu střechu. Se skočí na tu... Na straně, jak je ta podesta. A tam tudy skočí na tu střechu, na ten makrolon. To mají dobrý. No moc ne. Protože to se klouže, tam se nemá kde zachytit drápkama a když jede, tak hupne rovnou do barových vody. Tak pojď. Tak pojď, my jedem domů ten obědlat. Jdeme.